Čtvrtfinálová série mezi Vsetínem a Vrchlabím dorazila v úterý na Lapač. První třetinu vládli hosté, když se do vedení 2-0 dostali zásluhou Urbana a Zemana. Vsetín začal hrát od druhé části svou hru a prakticky hosty k ničemu nepustil. Ve 30. minutě trefil Daniel Klimek Soukupovu vyrážečku, od které se puk odrazil do břevna a za brankovou čáru. Neuběhla ani minuta a na Lapači bylo vyrovnáno. Nahození Ondřeje Smetany zachytil na hranici brankoviště Jakub Babka, zpracoval kotouč a poslal jej nad levé rameno hostujícího brankáře. Vsacané otočili vývoj skóre v přesilovce, kdy svou přesnou střelu z první předvedl na vrcholu levého kruhu Adam Zeman. V poslední části vsítil svůj druhý gól v utkání Klímek a v powerplay pečetil výhru Vsetína Berger. Vsetín porazil Vrchlabí 5-2.